V naší zemi je mnoho jedinečných míst, která svou hodnotou a významem překračují hranice a čas. Díky talentu, odvaze a práci našich předků byl vytvořen odkaz, který můžeme považovat za naše národní klenoty. Dědictví, o které je třeba pečovat a chránit ho pro budoucí generace. Jenom na to, že chmel je naše zlato, jediné, co nám svato, je chmel a jenom chmel. Nesmrtelný text Vratislava Blažka z prvního českého filmového muzikálu Starci na chmelu je pro mnohé z nás spojen se vzpomínkami na školní brigády v minulém století. Historie pěstování chmele v Čechách však začala podstatně dříve. Na Žatecku znají zelené zlato už více než 1000 let. Pěstování chmele proměnilo jedinečným způsobem místní krajinu i samotné město Žatec. A právě spojení dodnes živé chmelařské oblasti s jedinečnými technickými památkami na zpracování chmele vytváří z Žatecka celosvětový unikát. Možná už praotec Čech tušil, co zdejší krajina nabízí. Říp je odsud nedaleko a co si budeme povídat, mléko a strdí to byl argument spíše pro ženy. Mužům svého kmene by každý rozumný vojvoda raději slíbil jedno hořké. Chmel otáčivý, neboli humulus lupulus. Poetický latinský název znalcům prozradí, s jakou rostlinou máme co dočinění. Lupus totiž znamená vlk, což popisuje vztah chmele k jiným rostlinám. Roste totiž extrémně rychle, čímž bere svým sousedům slunce a vláhu. Už v raném středověku se planě rostoucí chmel používal jako léčivá bylina na množství lidských neduhů. Třeba proti nespavosti nebo při nervovém rozrušení, což, myslím, dává smysl dodnes. Samozřejmě nevíme, kdo první zjistil, že chmel přidaný do nápoje zajímavě ovlivní chuť a také prodlouží trvanlivost. Díky tomuhle neznámému hrdinovi se ale lidé naučili o chmel starat, vybírat nejvhodnější rostliny, rozmnožovat je a vysazovat u svých obydlí. Už v roce 1101 je chmel uváděn na seznamu zboží vyváženého z Čech po Labi do Hamburku. A tato rytina Jana Willemberga z roku 1611 dokazuje, jak se na žateckých zahradách i v blízkosti městských hradeb chmel opravdu hojně pěstoval na tyčových chmelnicích. Na Žatecku se chmelu dařilo skvěle. Nedaleké Krušné hory fungují jako přirozená hradba západnímu vzdušnému proudění a vytvářejí srážkový stín. Díky tomu zde panuje suché a poměrně teplé klima. To spolu s mírně kyselou půdou a dostatečným množstvím spodní vody vytváří ideální prostředí pro pěstování chmele. K
Chmel je rostlina dvoudomá. Pro ty, co nedávali pozor při biologii, raději připomenu, co to znamená. Rozeznáváme samčí a samičí rostliny. Přitom u chmele využíváme jen ty samičí. No, možná to je ten důvod, proč pivo víc chutná mužům. No nic, chmel je také rostlina víceletá. Její podzemní dřevnatá část, takzvaná babka, žije 20 i více let. A na jaře z ní vyrůstají nové chmelové výhonky. A chmel je také liána. V přírodě se pne po okolních keřích a stromech, zatímco na chmelnicích se po staletí chmel vinul po takovýchto tyčích. Mohli jsme je vidět na oné Willembergově rytině. A řeknu vám, práce na takové chmelnici to nebyla zrovna procházka růžovým sadem. Tyče bylo třeba nejprve připravit. Tento způsob pěstování připomíná vinici. Chmel sice patří do jiného rostlinného řádu než víno, ale mají mnoho společného. Třeba v raném středověku se pěstitelé vína a chmele od sebe neodlišovali. A mimochodem, když jsme u těch příbuzenských rostlinných vztahů, mnohé milovníky piva asi překvapí fakt, že chmel patří do stejné čeledi jako konopí seté, tedy lidově marihuana. Ale zpátky do práce. Aby tyče dlouhé 6 až 7 metrů držely pevně v zemi, musela se kovaným železným průbojem udělat pořádná díra. No, jak jsem říkal, žádná procházka růžovým sadem. Tak. Na každou tyč se pak zavedly dva nejlepší výhonky ve směru hodinových ručiček, protože chmel je pravotočivý. Na závěr se k tyči připevnili líkem nebo žitnou slámou. Toho, jak cenný produkt na žateckých tyčových chmelnicích roste, si byli dobře vědomi i čeští panovníci. Už Karel IV. Zakázal pod pohrůžkou trestu smrti vyvážet žatecké chmelové sazenice mimo české území. Další důležité opatření proti nepoctivcům z jiných chmelařských oblastí, kteří občas vydávali svůj méně kvalitní produkt za ten prvotřídní žatecký, učinila císařovna Marie Terezie. Ta udělila vrchnostenským úřadům právo, ale především povinnost pečetit chmel a opatřovat ho osvědčením o původu. Po tomhle opatření se poptávka po tom pravém žateckém chmelu zvýšila. Zájem o žatecký chmel pozvedla i jedna gastronomická novinka. Vídeňský pivovarník Anton Dreher v roce 1840 vyvinul metodu spodního kvašení piva, při které použil žatecký chmel. Dreherův postup o dva roky později proslavili sládci plzeňského pivovaru. Ti totiž přidali k žateckému chmelu místní suroviny se specifickými vlastnostmi a chutí, především pak proslulou měkkou vodu. A tak vzniklo naprosto originální pivo, jasné a zlatavé barvy. Pivo, které doslova změnilo pivovarnictví. Od té doby se totiž po celém světě vaří piva s označením Pils nebo Pilsner podle místa původu receptury. A tak po nejlepším chmelu dali Češi světu i nejlepší pivo. Plzeňský ležák.
Růst zájmu o plzeňský ležák byl příčinou dalšího zvětšování plochy chmelnic. Chmelaři proto hledali způsob, jak si těžkou práci s tyčemi zjednodušit. Zlaté české ruce a hlavičky zase jednou slavili úspěch a našli způsob, jak si cestu k vysněnému pivu usnadnit. V roce 1890 se poprvé objevila jednoduchá, přitom pevná a trvanlivá konstrukce, později zvaná žatecká drátěnka. Prosazovala se sice pomalu a tyčové chmelnice byly k vidění ještě po druhé světové válce. Nakonec ale český vynález zvítězil a změnil tvář chmelnic po celém světě. Svébytný vynález zjednodušil a tím také samozřejmě zlevnil pěstování chmele. Chmelnici tvoří dřevěné sloupy vysoké zhruba 8 metrů, které nesou drátěnou síť. Na ní se zavěšují drátky určené k popínání chmele, takzvané chmelovodiče. Rozestupy sloupů vytvářejí na chmelnici prostor pro použití moderní zemědělské techniky. Dokud nebyly vysokozdvižné plošiny, zavěšovaly se chmelovodiče pomocí dřevěné a později duralové tyče. Jak jednoduché. Háček, drát a šup tam s tím. Zatímco nahoře dnes opravdu pomáhají vysokozdvižné plošiny, dole se drát napíná pěkně po staru. Na konci taková smyčka a hezky se zapíchne vedle babky do země. No a na drát se opatrně zavede výhonek, aby se rostlinka nepoškodila a chmel může růst. Za 5 měsíců vyroste až ke stropu konstrukce. To byste nevěřili, že když je teplo a vlhko, umí tahle rostlinka urazit i 25 cm za den. Krása. Krásná úroda, co říkáte? Sklizeň většinou začíná v srpnu a dříve byla doménou námezdních dělníků. To se na Žatecko sjelo až 100 000 Česáčů, většinou z měst, protože místní obyvatelé byli zaměstnáni sklizní jiných plodin. Než se začala používat již zmíněná drátěnka, vyžadovala sklizeň chmele značnou fyzickou sílu. Tyče bylo potřeba nejprve pomocí speciálních háků vytahat ze země. Jenomže jsme v Čechách a žatečtí si dokázali cestu k dobrému pivu dobrým nápadem zjednodušit. Teď očesat. Myslím jenom na chmel, tak se občané na chmel. Chmel to je naše zlato, chmel národa je tmel. Od Tater až po Brdy, buď každý otec hrdý, až dá si jedno tvrdý, že chmel jsem česal já.
chmelové brigády zachycené v nesmrtelném muzikálu byly běžné ještě v 70. letech. Dnes už celá sklizeň probíhá pomocí zemědělských strojů. Stejně jako před 100 lety ale platí, že načesaný chmel se musí co nejrychleji usušit. Usušený chmel se odváží k dalšímu zpracování do žateckých skladů a balíren. Růst zájmu o žatecký chmel vedl na konci 19. století k prudkému stavebnímu boomu na pražském předměstí v Žatci. Nové budovy respektovaly původní středověkou uliční síť a v zásadě i původní parcelaci. Pokud měly sklady a sušárny fasádu směrem do ulice, byla prakticky k nerozeznání od fasád obytných budov. Vedle skladů a sušáren často stály výstavné vily jejich majitelů. Nová výstavba změnila panorama Žatce. Nad balírnami a sklady chmele vyrostly desítky komínů, z nichž během chmelové sklizně vycházel nepříjemně páchnoucí kouř. Příčinou byla tehdejší novinka síření chmele, které prodlužovalo jeho trvanlivost a zachovávalo svěží zelenou barvu. Na síření musel existovat speciální jízdní řád. Komíny jsou sice 40 metrů vysoké, ale kdyby se dým valil ze všech 60 najednou, místní pivaři by nejspíš v hustém kouři netrefili k výčepu. Samotný princip síření byl jednoduchý. Do sírné komory s podlahou ze železného pletiva se zhora nasypal chmel, zavřely se dvojité ocelové dveře a ve sklepě se ve zvláštním topeništi zapálila síra. Jednoduché a účelné, stejně jako samotné budovy. Rozlehlá patra sloužila ke skladování chmele. Různými otvory v podlaze se chmel sesypával z patra do patra nebo pomocí důmyslných výtahů a vrátků vytahoval vzhůru. Aby usušený a prosířený chmel zabíral při přepravě co nejméně místa, bylo nutno jej pořádně upěchovat. No a stejně jako se šlape zelí, tak se dlouho k lisování chmele používaly lidské nohy. Až později nahradili člověka při téhle stereotypní práci silné mechanické lisy, které dokázaly chmel stlačit tak, že byl tvrdý jako kámen. Celý proces zpracování chmele probíhal pod přísným dozorem kontrolorů žatecké známkovny. Sládkové z pivovarů si ale často dojížděli ověřit kvalitu svých dodávek osobně. Napěchovaný žok si nechali rozpárat a speciálním nástrojem z něj vytáhli vzorek. Podle vůně, barvy a lesku poznali, zda se je někdo nesnaží ošidit. Sláva žateckého chmele se šířila po světě a plné žoky putovaly do stále vzdálenějších míst. Žatecká nádraží jsou poměrně daleko od centra. A tak se na přelomu 19. a 20. století začalo uvažovat, že by se žoky s chmelem vozily k vlakům tramvají. Unikátní projekt kombinující vlastnosti tramvaje a lanovky, to kvůli členitému terénu, ovšem neprošel schvalováním na ministerstvu železnic. Originální konstrukce pro zdolávání strmých ulic nezískala stavební povolení a tak tuhle technologickou lahůdku připomíná jen symbolická tramvajová zastávka před Chmelařským muzeem.
Plány na stavbu tramvaje dokládají, jak bohatým městem Žatec na začátku 20. století byl. Množství zpracovaného chmele i plocha chmelnic každoročně rostly. Rozvoj sice přibrzdila první světová válka, ovšem po ní se na trhu uplatnily velké válečné zásoby žateckého chmele. Žatec tak ve 20. letech předběhl Norimberg a stal se hlavním městem světového obchodu s chmelem. Ale potom se bohužel naplnily neúprosné zákony ekonomie. S prudkým růstem množství pěstovaného chmele klesá jeho cena. Už v roce 1928 výnosy chmelařů nepokryly náklady na sklizeň a následně dopadly na Žatecko důsledky světové hospodářské krize. Obchodování se žateckým chmelem navíc ve značné míře náleželo Židům, kteří po nástupu Hitlera k moci ztratili přístup na německý trh. Řádění nacistů během křišťálové noci v roce 1938 se nevyhnulo ani Žatci. Byla tu vypálena tato synagoga. Mimochodem druhá největší v České republice. Následovalo zabrání Sudet a druhá světová válka. Poválečné vysídlení sudeckých Němců pak udělalo definitivní tečku za obdobím, ve kterém Němci a Češi společně vytvářeli chmelovou a pivní kulturu střední Evropy. Výstižným symbolem zmaru je dnes nevyužívaný, kdysi nejmodernější pivovar Rakouska-Uherska, exportní pivovar Antona Drehera. Založil ho syn vynálezce spodního kvašení. Žatec už nikdy nedosáhl svého předválečného věhlasu. Komunistický režim zrušil malé pivovary a zabral chmelnice samostatně hospodařícím rodinám. V 70. letech vyrostl centrální klimatizovaný velkosklad a chmelařské budovy zůstaly opuštěné. Po 40 letech se ale konečně situace začala obracet a některé z nich znovu ožívají díky zajímavým projektům. Chmelařské muzeum nebo chrám chmele a piva vzdávají hold tisícileté tradici chmelařství na Žatecku. Chmelový maják k nim symbolicky vábí milovníky piva z celého světa, aby se důstojnou, ale přitom i zábavnou formou dozvěděli vše o chmelu a jeho historii. A když na to přijde, mohou samozřejmě uhasit žízeň tím nejlepším, co Žatecko nabízí. Na lepší časy se blízká i žateckému chmelařství. Dlouhodobý pokles způsobený peripetiemi 20. století se konečně zastavil. Po takřka 100 letech začíná produkce opět stoupat. Díky zájmu malých pivovarů o prvotřídní chmel. O chmel v jehož světově proslulé kvalitě se odráží mravenčí práce celých generací žateckých chmelařů. Odrůda žatecký poloraný červeňák získala v roce 2007 chráněné označení původu a jen ona se smí po celém světě prodávat pod značkou Saaz Hops, tedy žatecký chmel. Unikátní tradice pěstování a zpracování chmele na Žatecku tak zůstává stále živá i v 21. století. Voňavý chmel z úrodných žateckých polí vybrousili generace chmelařů v dokonalý a jedinečný klenot. Tisíc let jejich usilovné práce a vynalézavosti se otisklo nejen do tváře města Žatec, ale zásadně ovlivnilo i světové pivovarnictví. A tak, až si zase někdy dáte
jedno hořký. Myslete jenom na to, že chmel je naše zlato.